Přerov dnes poráží kladenské rytíře v prodloužení. Dnes u mikrofonu Marek Račuk. Marku, jaký byl dnešní zápas? No tak zápas byl těžký. Já si myslím, že už to směřovalo trošičku i k playoff, protože Přerov je kvalitní soupeř, jako v té první lize není jen tak. A bylo to hodně vyhecovaný, no a já si myslím, že zápas se líbil, jako škoda, že jsme urvali jenom bod. Já si myslím, že jsme měli určitě navíc, že jsme byli lepším soupeřem, ale tak to je prostě takový je hokej. Byla to teda už příprava na playoff, Přerov hrál hodně důrazně. No já si myslím právě, že oni nás tímhle hodně prověřili, že jo? Protože oni vlastně nevypustili žádný souboj, dohrávali nás, jako, takže oni jsou docela urostlí tam ty kluci, takže pro ty naše, mě to teda jako moc nevadí, ale ty naše, některý ty kluci to mají, že jo, těžký, jako, a ty kvalitní hráči jako Ada a Vítě, tak po nich půjdou, že jo? To bude i v playoff a dneska si myslím, že po nich šli taky, takže prostě já si myslím, že tady to byla jako dobrá příprava na playoff a musíme si prostě vzít z toho to nejlepší z tohohle zápasu. Hodně dohrávali ty klíčoví hráče, byla to jejich taktika a povedlo se jim teda vás rozhodit tímhle způsobem. Tak já si myslím, jakoby, že je účel každého týmu jakoby odrovnat trošičku ty vlastně nejkvalitnější hráče, že jo? Trošičku ty klíčoví hráče jako trošku rozhodit a aby nepodali tak kvalitní výkon. Ale prostě ty hráči musí být tak kvalitní, nebo měli by, že by tady to měli ustát. A já si myslím, že třeba u toho Ady s Vítou si myslím, že to bude v pohodě. Co dnes se vycházelo na vaší hře? Co nejvíc vázlo? Já si myslím, že jsme měli dost přesilovek. Jo, já si myslím, že ty přesilovky nám dneska moc nešly, i když nevím, jestli jsme z toho dali jednoho snad góla jsme dali. Ale myslím si, že přesilovky byl základ, protože jestli jsme měli 8 přesilovek, tak kdybychom jako dali aspoň 3 góly, tak jsme vyhráli určitě. Jsi dal gól, na jeden si nahrál, z tvého pohledu to byl dobrý zápas nebo celkově hraní základno, vyhovuje ti to tady? No tak já se musím přiznat, že jsem se ze začátku trošičku v těch zápasech hledal, jako, jo, ale nechci říct, že dneska, že jsem dal góla a nahrávku, že to bylo zase nějaký úplně jako výborný, jo, ale určitě mi to pomohlo, že už jsem konečně tady dal góla, protože jsem sem přišel jako posila a ne hráč do počtu, takže snad to půjde dál a budu víc prospěšný tomu týmu. A teďko vyrážíte na led Budějovic, vašeho největšího rivala. Co bude důležitý do toho zápasu? No tak určitě začátek, že jo. Ty Budějovice jsou silný v přesilovkách a v Budějovicích to je vždycky takový specifický, že jo. Tam z začátku tam přijde první 10 minut, 2-3 oslabení a může být po zápase. A takže si myslím určitě začátek, když tam chytíme začátek, tak ten zápas by mohl být vyrovnaný a kvalitní. Jako, takže si myslím, že další prověrka určitě na playoff. Že?